Skupina číslo 6, Dalmaty. Stále jsme v juniore. Nejkrásnějším juniorem v FCI skupině číslo 7 se stal italský Ohaš Krátkosrstů. FCI skupinu číslo 8 v mladých i dospělých pokořili američtí kokošpanělé. Přivádí se Dalmaty. Všichni vás teď vyženeme do předkruhu a zavoláme si jen tři vítěze. Takže poprosíme, tleskáte nejhezčím mladým jedincům dnešní výstavy, kteří nás opouštějí do předkruhu a uvidíme už jenom tři nejkrásnější. Po stříbrné pozici pan rozhodčí rozhodl následovně. Zpátky v našem kruhu vítáme Dalmatina. Stříbrná příčka pro Dalmatina. Jednočestné kolečko pro druhého nejkrásnějšího juniorského zástupce dnešní výstavy. A jdeme na to nejdůležitější. Na místo první, na které se postaví mladý italský Ohaš. Gratulujeme.